Cusky, petardy, brosky, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešního videa, kde udělám 5minutový vlogísek ohledně hry z Robloxu Pet Simulator 99. Nechápu. Prostě tady budou nějaké zajímavosti, informace, jak dostat jako nějaký spamingy, abyste se dostali k easy progresu. Takže určitě dávejte pozor, pokud se vám video líbí, tak rozhodně zanechte like, ku případu odběr, to by mi udělalo fakt mega velkou radost, protože začínám. Tak děkuji za podporu a můžeme začít. Takže zajímavost 1. V podstatě vy máte nejlepší způsob, jak se dostat k mega dobrým věcem za mega malou cenu tím, že jdete na Trading Plazu. Jelikož hrozně moc lidí má hrozně moc věcí a neví, co s tím dělat, tak to za malinký diamanty prodají v Trading Plaze. Já třeba jsem šel do Trading Plazy a získal jsem ty pety z Color Battle a vůbec jsem se do toho nezapojil. Někdo je tam prodával za 3 gemy. Jednoho toho peta za 3 gemy. Prostě výhoda, nebo jsem jednou byl na Trading Plaze a tam bylo za 45 gemů, byl krystalky od 6, takže já jsem si udělal opening 9 čestek krystalových. A se tak zastal 35 diamondů. Takže trik 2. Vyzývejte k tradu náhodný hráče. Když vám to zvednou, tak je velká šance, že jsou hodně bohatý a dají vám hodně dobrý pety, díky kterým se dostanete na arénu 25 docela rychle a můžete si dát ten rebirth, čím dostanete klíč od toho zámku a můžete se dostat do Trading Plazy. Rozhodně doporučuju. Tak, já jsem třeba jednou vyzval borce a on mi dal prostě 16 tunový pety. Já měl teprve zlatý cihly a já měl 1 zlatou cihlu a teďka prostě 16 tunový pety, že? Já jsem byl prostě velmi šťastný. Trik 3. Farměte diamanty. Jsou hodně potřeba na té Trading Plaze. A potom si můžete kupovat mnohem víc věcí, než když ty diamanty nemáte. Nebo ještě další trik na hodně free diamantů. Říkejte právě, že ty gemy nemáte. Protože ty lidi mají hrozný tuny gemu. A můžu vám je dát for free. Free! Ale dejte jim do tradu za ty diamondy nějaký třeba epický pety, který dávají jenom 58 000, nebo prostě nějaký prostě ty pety, které používáte, které jsou vaše nejlepší, tak tam nedávejte. Ale ty nejlepší pety, které nepoužíváte, mu tam prostě dejte. Třeba jednoho, 2, 3, 4. A on vám dá za to hrozný haldy diamantů. Třeba já jsem z takového tradu dostal 200 000 diamantů za jednoho epického blbýho peta. A potom ještě 2 další druhy toho blbýho epického peta. Trik 4. Většina hráčů si myslí, že, nebo dejme tomu, že aspoň teda já si to myslím, sorry, že prostě já jsem si doteď myslel, že farmení, já jsem si prostě na Trading Plaze koupil jako semínka, jo? A pak jsem zjistil, a jako myslel jsem si, jo, ok, jiný svět, tak to si ještě hodně dlouho počkám. A pak jsem zjistil, že v aréně 54 je farmicí arena, kam jsem si zasadil coiny a poušny a je to mega OP. Můžete to najít v Trading Plaze za pár gemů, když tak běžte do trading terminálu, což je poblíž vchodu. A vyhledejte si tam ty farming věci, což vás přesune do plazy, kde se to prodává a kde si to můžete koupit. A kdyby něco, je tam i česta. A když máte rebirth 3, tak z toho dostanete fakt hodně věcí. Trik 4. Dávejte rebirth. Hodně rebirthů. Já mám rebirth 3, jsem v aréně 8. A věřte mi,
ten Rebirth vám fakt hodně pomůže. Já jsem na Rebirthu 3 a se svým účtem jsem spokojený jak hovado, protože mám mega moc petů, mega moc věcí, mám dárky, mythic lucky bloky a to všechno jenom díky Rebirthům. Pokud někdo není zrovna fanda těchto Rebirthů a rád by si udělal všechny arény, tak pušujte, co to jde, ale za chvilku stejně budete muset ten Rebirth dát, abyste si mohli koupit další arénu. Ale fakt doporučuji minimálně ten první, to vám dá obrovský výhody, jelikož se dostanete na tu trading plazu. Jo a dostanete první crystal key a free spin na tom kolotoči štěstí, který je hned vedle té čestky. Takže fakt to takhle prostě dělejte. Já se s vámi loučím, pokud tady budou 3 zhlédnutí, tak udělám takovýhle triky na Brawl Stars. Uvidíme se u dalšího videa, prosím dejte like, odběr. Já se s vámi loučím a čau!